Bojovník 1, Virabhadrasana 1. Bojovníci jsou v józe celkem 3. Každý bojovník je silný, pevný a žádné vnější vlivy ho nemůžou rozhodit. Vychází z podobného postavení nohou, každý z nich má ale drobné odlišnosti. Bojovník 1 je plný síly. Možná se vám stává, že jakmile tuto pozici zaujmete, cítíte se plní energie, nově nabité síly, zkrátka bojovně. Můžou za to doširoka rozestoupené nohy, téměř přes celou podložku. Přední chodidlo míří prsty dopředu, zadní je lehce vytočené ven, avšak celou plochou položené na zemi. Zatímco zadní noha je propnutá, přední je pokrčená a stehno naplno pracuje. Celá pánev, tedy oba boky, míří dopředu, totéž hrudník a zrak. Paže protáhněte a zdvihněte nad hlavu podél uší. Nesvíráme je ale k hlavě. Okolo hlavy máme dostatek prostoru, takže stáhneme ramena ze široka dolů. Dlaně míří proti sobě. Klidně si představte, že v rukou držíte obrovský vítězný pohár, jeho štíha vás lehce táhne k zemi dolů, ale vaše tělo je silné a udrží ho nad hlavou. Tady doslova pracuje celé tělo. Samozřejmě nejvíce dřou dolní končetiny, hlavně stehna. Abychom pozici drželi pevně a neskáceli se k zemi, zapojujeme také hluboké břišní svaly. Výdrž v této pozici nejenom, že posiluje vaše tělo, ale také ducha. Musíte mi dát za pravdu, že vám nic nedodá tolik odhodlání a odvahy, jako právě bojovník 1.